milé přivítání našich hostů a mělo by to být pro vás, abyste se vy třeba dozvěděli věci, které jste nevěděli, nebo jste se chtěli ujistit, takže ptejte se na co chcete, pokud možno, když to bude souviset s muzikou, tak to bude lepší. A jinak se budu ptát já, nebo chlapci budou říkat něco, co si myslí o ní, takže je fakt lepší se ptát vaší strany. Máte nějaký dotaz teď? Nebo nějaké téma, které byste chtěli, aby jsme se mu věnovali třeba víc než jiným? Nikdo nemá žádný? Tak já se zeptám. OK, I'm just asking somebody a question, but I have a question. I have sort of different techniques here, writing techniques. And do you anchor your forearm when you play? Because I didn't notice, I feel that you didn't lean the hand at all on your strings. Do you have any part of the approach? Right. No, so you have the arm, I guess. I mean, this one, sure. I tend to maybe rest it a little bit on the bridge, but not anchored. Just somewhat free to pop, but still touching, so I have a reference point. Are there any limitations with this technique or other techniques? I mean, technical. Do you sometimes have trouble to play? Or I mean, because people tend to play, you know, fast songs, and they usually accustom the technique to be able to play fast songs, maybe. And I feel that when you don't have any anchor, sometimes might be challenging to play every note nice and clear. Right. You know, compared to, let's say, Adam Steffi or guys like this, really anchored. So you got Sam Bush. Yeah, Sam Bush. Yeah. Right? Yeah. No anchor. Mark O'Connor, no anchor. You got Adam Steffi, like this. Yeah. Right? You got David Grisman, like this. Yes. So it's all, I think what they all have, they're all relaxed in the gripping hand. And whenever they all play it differently, but they all get there somehow. So I don't know. I mean, I think that, you know, to be able to play fast tremolo or fast without being anchored can work, but for some people it's better to anchor. I think the thing is, playing fast, if you get tension or loud, you get tense maybe. Yes. So you try to relax and get rid of that, make it. And that, but there's many right ways of playing it. Was it something that you decided to, I don't want to anchor at all, and I will, you know, practice? Or was it a natural way of picking for you? I played banjo first. Okay. Banjo is like this. Yes. And I felt with mandolin it wasn't working. So I changed to not anchoring the finger. Yeah. But that was just me. Yeah. So Adam Steffi, it's okay. Já jsem se jenom, že sleduju vlastně ty pravé ruky tady našich dnešních hostů a mám pocit, že vlastně nikdo z nich se tak úplně neopírá třeba, nebo nemá tu pohodlnou nějak silně, nebo že by jí měl někde zakotveno na té mandolině, nebo na to nástroji, což někdy přijde jakoby těžší hrát třeba v rychlejších tempech, prostě bez toho, aniž bych měl nějakou oporu v té pravé ruce. Ale padly tady jména prostě lidí, kteří každý to dělá nějak jinak. Prostě Sam Bush hraje s takovýmhle rozptylem a stejně se trefuje do jednotlivých stron. Prostě David Grisman se trošku opírá tady tímhle s tím, že Chris Thiele podle mě taky trochu. Pak jsou prostě lidi, kteří se neopírají vůbec. Tim O'Brien třeba taky má very loose hand technique. Takže každý má tu techniku nějakou a každému to nějak funguje na to jeho hraní. Jsem se ptal, jestli to bylo něco, co jakoby záměrně chtěl, takhle, jakože, že na té technice pracoval, ale v podstatě asi úplně ne. Říkal, že dřív byl benžista, že se teda samozřejmě benžisti se opírají, ale že to mě na nefungovalo, na rozdíl třeba od Adama Steffiho, takže prostě chci vyvědělo v takovouhle prostě jeho pravou, jakoby, Milane, co k tomu řekneš? Jsi tady místní skoro, můžeš čistit, jako? Já si myslím, že to je taky kombinace těch technik, co máme, jakoby, pochoukaný, ale že to vlastně, že to střídá, že jo? Když máš nějakou těžkou pasáž, třeba v nějaký skladbě, ať už je pomalá nebo rychlá, tak se velice přeopřeš na kobylku, je to, kombinuješ to, ne? Není to tak, že by si jenom hrál, už se takhle, ale prostě jsou situace, kdy ty zpozorníš a trošku se, jakoby, jo, kombinuješ to. Měla se to
this is usually a combination of different approaches. It's a harder place to play, and sometimes we hang with a little bit. Yeah. It's Dessa vez é o PL, porque se eu já tinha gostado da Maxon PL, quando eu subi a Lico, o Rad desapareceu a Maxon. Sim, o verdade é que eu estou chato, a gostar sobre ele também. Aí que tinha nem que ele tinha uma coisa, a outra, o Nia, se não vai fugir, que aqui tinha uma altura, o operador, o taxa mal, a cura. Možno to bolo to, to falou, tak som mal taký akože kvázi rytmickejší pocit z toho hrania. Možno vedel som, možno niečo, je to niečo podobné ako Steffi, že on má opreté a proste tam niečo si tam nejak si to vypracoval tú techniku, ale ja mám bez opreťa. Alebo teda v podstate človek to skúša, alebo tak jak Milan hovoril, že niekedy možno použije inú techniku, ako používa bežne, ale človek skúša možno aj tá opora, alebo nejaké to miesto, kde ten človek cíti, že kde som, tak to nie je zlé. A meníš třeba techniku podľa toho, jak to máš dosiť, nebo to hrší hrať pořád stejne, nebo? Neodmýšľam na tým, to je asi problém. Přišlo to si naročil, většinou tým, co opíraj vlastne trna, malíček nebo že ta hra je taková hodně jedná, že to není až tak razantní, což je zrovna výjimka ve Steffi, který má jenom tak lopaty, takže to dostane. Mně osobně z toho moc nevím ten styl. Přijde mi, že ten razantnější ruka vyvolává, protože má tady větší úder a větší tón, ale tam tam je jedna podstatná vec, že vlastne všetci síce opierajú, ale že majú tú rúbu uvoľnenú v podstate. Majú proste uvoľnenú, vybalancovanú a vlastne je jedno, či opierajú, neopierajú, to proste nefunguje. Another question was, do you custom your racket technique to the tone that you want to do to help reach? I mean, is there any, if you play some maybe slower songs or tremolo, do you change the spot that you're making? These are very technical questions. Or you don't think about it. But well, you're a teacher, you must think about these stuff. Yeah, sure. Sure. I think, to me, it's ideal if I can be consistent at whatever speed. So if I'm slow like this, and if I'm fast with the same motion, then any speed in between is okay, you know? I don't have to have an in-between speed where I'm not sure. It's all consistent. So I'll tell students to play, and you go for the biggest sound you can get. It's the biggest sound. But not like that, but big and relaxed. No effort. Fat. No effort. And then you go for, you get everything connected, legato. But big sounding and no effort. So you're trying to get the most sound out of this as you can with the least amount of effort. And then when you gradually speed up, it's the same, hopefully it's the same motion. And tremolo too. It's the same motion whether you're playing like this or no. So that's what I go for. You don't change. You're trying not to change. I'm trying not to change because I think otherwise there may be tempos in between where it's uncertain. Ptal jsem se, jestli vlastně to, co Bájer, jestli mění techniku podle toho, co hraje, když hraje pomalu, rychle nebo tremolo, říkal, že se právě snaží, což jsem jako vypozoroval, že někteří dělají, tak říkal, že se snaží to nedělat, že to i svým studentům doporučuje hrát prostě bez námahy, uvolněně, ale co nejsilnější to, ale samozřejmě jenom takový, který ten nástroj dovolí, ne, aby to zase přečilo, nebo něco lepilo. A ten stejný pohyb by potom když se podaří, tak by měl fungovat i potom, když bych ten pech vychovali na všechno stejný. To mě něco tak překvapilo, ale můžeme dát třeba nějakou další věc, tam to třeba můžeme demonstrovat. A třeba nějakou pomalu? Do we have any slow version? Yeah. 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 Yeah.
Yeah. All right.
Čas na vaše dotazy, prosím. Někdo má nějaké? Ondro, já bych se zeptal, no? Jak to mají zdržení, to sám? Jako chceš, já obecně na takovou hovořit, máš jaký konkrétní dotaz? Here's a question, how you hold me? Don't drop it. Let's go further. Relax. But my, I smashed my finger. I apologize. Did it develop, or was it like? Did you learn it like this, or? Yeah. So I had a guitar club when I was younger. The best way to hold the pick is straight line. Straight line all the way from here to here. Flat. Everything straight line, everything's flat. Including back here, which is being uncomfortable. But that way you get the most leverage from the structure of your hand. But I don't do exactly that. Part. So all these fingers support, you know, but you know, Tim O'Brien, yes, is already stepping through. Lots of players. Co se týče meta, tak nějaký gitarový učitel mu si říkal, že by to měla být prostě, co podíváš, tak by to měla být celá jako jedna rovina, jo? Včetně těch prstů, které jakoby podpírají ten ukazováček vlastně, ale samozřejmě jsou lidi, kteří to dělají úplně jinak, jo? Ty to držíš jako podobně, nemáš nějaký jiný jako přístavový. Jak ti to narostlo? Asi jsem to řešil dřív, takže hrál jsem třeba takhle, a někdo přišel, řekl mi, že držím jako prase, a jsem se snažil držet jinak, ale já si myslím, že to je asi jedno. Já mám pocit, že prostě, jak ti to dělá dobře, každý jsme jinak rostli, mít to důležitě hledat nějakou přesnou kopii, jak to máš držet. Asi prostě tak, jak to dělá dobře. Jsem říkal, ty padni, jak to má držet. Tak to je kozat. Asi je to podobné, asi vychádza to z toho istého, čo hovoril med vlastne, ale ja som mal voľnejšiu, ako, it's more, not so much like yeah. This, but, oh yeah, like this, yeah, it's, tak je to trošku, myslím, že to vysí tvrd, tak sám to, jestli máš kulatý jako oni, víte. My jsme se už porovnávali brkavka, ale základná hodnota je fakt najdôležitejší ten balans tej ruky. Tá úvodne znamená za ten balans. Ono, niektorí naozaj kristýli ani úplne v podstate tak hodne držať brkátko, ako keby vám malo vypadnúť. Proste, hej, že úplne strašne hodne. Ale on má zase takú akože jemnejšiu techniku, dá sa povedať. Do toho bluegrassu asi fakt tam treba trošku aj zrávať, že treba to mať nejakú kontrolu. Neviem. Ne, do you use the option of this class, Michael? I don't think so, but I don't know. I try not to. Because I noticed a little bit. A little bit, yes, from the point of view. Do you also deal with different angles? According to the strings, or is it just flat or only maybe to get completely the same. So when you play the G and when you play the E, it's a different, but maybe you move it down so it's all the same. But I don't know. Já jsem se jenom na úhel, který to se nás podobá na strany, tak říkal, že samozřejmě to Ečko je někde jiný než to Bčko, takže tu celou třeba posune, aby ten úhel byl zhruba stejný pořád. Ale teraz jsem si to nevšel, ale jako vlastně jsem jenom dole věci, ale ne, no, stále to víš, spíš na mě, spíš na mě. Já bych chtěl dostat to, tak to potom mám. Nějaký dotaz z vaší strany? Tak zahrajeme nějakou? This is our first one. Thanks, sir. Sure. Thanks.
vyhází. Okay, the question is, if this was taking place instead of some of the bands take their money. Can I just say, it's just a huge honor to play with finally being in the Czech Republic. And to play with just great, I mean, I know it's really many great bands. Have you ever been to the Czech Republic? No, it's the first time. So it's a huge honor for me. Jaké dotazy máte vy? Do you feel any difference in your technique when you are standing on the stage and if you are in studio record? Yeah, well, I don't know about technique. Hopefully technique is the same, hopefully. You know. But on stage you have more adrenaline, you know, more excitement. So in the studio, you're trying to recreate that excitement. Because otherwise, it could be a little dry, dead sounding, you know. But as far as technique, hopefully, it's the same across the board. That's what you hope for, you know. So it's just a different attitude on stage versus studio. Do you think it's more difficult to get emotion in studio like if you are on the stage? I mean, it's. You get more chances to get it right in the studio, but sometimes a good stage performance might be just have that special magic. But then on the other hand, it's maybe less consistent. I don't know. You know, stage performances can be very up or down. So in studio, you go until you get what you want. So you just try. You know, if you're enjoying the music, loving the music, it won't matter. There's that extra little push for performing for people that's a little bit different. So but hopefully technique is all the same. I don't know if that answered the question at all. I'm sorry, I don't know if that helps. Tak já to jenom zkusím přeložit, že nejdřív měl Petr jakoby dotaz takový, jestli bych mohl přeložit to, co říkal předtím, ale že bychom skromní kluci, tak jsem to nepřekládal, jenom mě říkal, že je to pro něho podsta, že může hrát tady prostě s klukama z České republiky. A je to tady poprvé v České republice, ale jakoby tušil, že tady, jak to tady vypadá třeba. A teď Jirka měl dotaz, jestli technika je stejná, než nahrává, nebo když hraje jako, myslím, jako technika jako levé pravé ruky, myslel si, jako přístup prostě, jakoby k tomu hraní, jestli je jiný ze studiu a na pódiu. Z toho, co jsem pochytil, tak že na pódiu je to samozřejmě větší adrenalin prostě a dost často to závisí samozřejmě na těch okolnostech, na tom zvuku a na všem. Může být hraní, které je super a potom to člověku se hraje samozřejmě mnohem jako líp, třeba než v tom studiu. Případně, ale v tom studiu se máš mnohem víc času hrát správně, jakoby. Ale že v principu, jako v principu k tomu nepřistupuje jako by rozdílně. Já bych se mal otázku, že či improvizuje voda, či na podiu voda improvizuje? On stage? Yeah. Georgie. Yeah. Depends on the song. I'll put it on the screen. Is it like, you know, for me, if there are some really hard stuff, there's really hard stuff to play, some, you know, bad chord changes and stuff like this, I usually prefer to tend to something that I learned already. Yeah. Or I learn it for the recording and I try to emulate the sound from the recording. If it's hard to make it harder stuff. Absolutely, yes. Is it the same? Yeah. I think if you have one good solid solo that you or two yep. that you can play on the song. Always but you can always fall back on it if you try little things that might be a little bit different here. Does it depend on how the sound on the stage is and how comfortable you are and how you're relaxed and stuff? And how the groove is in the band, if the band is having a hard time grooving together, then maybe you play a little more safe. Jo, tak říkal to si s někým, myslím, že prostě když to na tom pódiu dobře funguje, jednak ta kapela dobře dohromady hraje ten den i ten zvuk je jako by dobrý, tak je pravděpodobně, že bude improvizovat třeba trochu víc nad tím, co když třeba není úplně třeba ve své kůži, nebo prostě když ví, že nějaký solo má naučené, funguje výborně, tak a nemá zrovna třeba jako chuť improvizovat, takže má i sola, které má naučené.
že se k němu jakoby vždycky může vrátit, když není jakoby na to situace, na to improvizování úplně hodná, což možná vám tak věc, no. Tomáš, ty Milano, jste poslouchal, že? Co to? Někdo na druhou otázku další? Proč u vás moje nahrávka, nebo nahrávky, kde je hrál, vrátil se k ním a keď, tak preč? Tak to bylo. Do you listen back to your recordings? Do you try to maybe learn from them or do you don't? I should. It's important to, yeah, you should. I have a hard time sometimes hearing myself because I hear all the bad things. Yeah. So, but yeah, I always learn. It's, you know, you do that, you probably, anytime you record yourself, you learn a lot about your playing. For sure. That's important, yeah. It's a good one. Sorry. Říká, že by měl, že to je samozřejmě dobrý, že dřív z toho slyšel zejména to, prostě ty chyby, jako, nebo to špatný na tom hraní, ale to je určitě jako by dobrá věc, prostě že pro sebe zdobralování, člověk sám sobě může být učitelem, že víš, jak to má znít, ale to hraní nemáš čas asi na to soustředit tolik, jako, že to potom v tom poslední. Co ty máme, poslouchat své nahrávky? No, prosím se tam jenom. Poslouchá jenom svoje. I have a question about playing the rhythm with your left hand. Do you prefer to play open chords or finger patterns? Right. Because I noticed that you play a lot of open chords and you are muting with your BPM. Right. So depends on the situation. In a bluegrass band, if you need the chop, you do that. With this, it feels like. You already have probably mandolin chop happening. Yep. Guitar helps. But so I might play more just that little bit wider sound sort of as opposed to tight sound. It's more that you never really cut more, right? So if you want that, that's what you do, but otherwise still get good rhythm, but maybe if someone else is covering that chop, then I might play off of it. Já jsem se ptal na to, jestli hraje víc chopy jakoby otevřené dole na hrbatníku s tím, že tlumí těma dvěma prstama, anebo hraje takové ty bluegrassové chopy, že všema prstama. Záleží na situaci, prostě, když je v kapele bluegrassové, tak ta uší harmonie, to když se prostě hraje těma čtyřma prstama, tak se prosadí snadněji v tom zvuku. Tak tím, co třeba tady těch chopů je jakoby už dost, tak dostane širší harmonii, protože hraje prostě jakoby ty tóny harmonicky dál od sebe, kdyby se to prostě na klavíru, tak zase to pomáhá, nebo že ten zvuk se staví zajímavější prostě tím, že hraje teda jakoby širší tu harmonii. Něco, co byste chtěli dodat, Patrik? To velmi podle situace. Jaké dotazy vaše? Zastavíš se ještě k tomu, když to hraje s někým, kdo každý benžista se hraje na někdo, kdo čupuje na benžo. Spoustě z těch sarky zapomenou a čupujou. A to tím tam vnímá, aby tam dál na čupy, to je taky. Spíš mělo, že otevřený těla a trpět se do toho. No. Se svůj kapelou samozřejmě tam máte každý jasno, co hraje. Potom s někým žumuješ a na tebe si někdo, že takový čupuje, tak no. Spíš hrvou otevřený díla. Or if you hear something that you want maybe talk about, maybe if I can, how about you show us the chop? Do you play this kind of chop for all bluegrass music that you ever play, or also a muted or like do you play a shorter sound of it? I mean, do you mute the chop in different situations? Yeah, so with, let's say, Alison Brown. Yeah. Play depends. You try to play for whatever is needed at the time, whatever you feel is needed, right? So if
fiddle, it's different because we don't usually have guitars in that band, so it's very unusual. Yes. But in bluegrass bands, maybe? But in bluegrass bands, if you have a typical setup, you do. Okay, so 5-piece bluegrass band, then I'm probably, yeah, then. Depends on the song, too. Like, your Uncle Pen. Yeah, you want to get the sound of the chord, but very sharp. Whereas, with Allison, maybe something like, there's one very fast song in B you play where it's more, less of the sound, more of that, just because it seems to fit with the bass better. I don't know how that fits better with, but then in slow song or something like, you do Ginseng Sullivan with the, where there's no, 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 if the guitar takes a solo, maybe. Bluegrassovou sestavu, jestli hraje ten chop znělý, neznělý nebo jaký prostě. Takže když hraje třeba tradiční skladbu, jako je Uncle Ben, tak tam ten chop nechává znít dlouze, prostě ta skladba, jakoby, která je spíš tradičnější. A Bill Monroe tam hrál prostě znělejší chop, takže to zní prostě ten, jakoby, v tom žánru líp, nebo pro ten žánr asi funguje, když hraje ten chop dlouhý. Zatímco s Chrisem třeba hrajou nějakou rychlou věc, was it Blade on Arrival? Yes, yes. Hrajou nějakou věc, která je hodně rychle prostě. A nějak to líp funguje s tou basou, že hraje zase ty chopy mrtvé, jako by nezněla. A pak jsme třeba ukazovali Ginseng Sullivan prostě zase, že kdyby tam dala kytara solo, tak on se snaží trošku napodobit tu kytaru tím zvukem, to znamená, že dává i první dobu a tu druhou neseká tak moc prostě. Je to jako by vždycky kytarový obdobo, protože mění to podle situace, jak je to prostě hraje. Dobré. Ještě něco? Jaký dotaz? Dobrá, dáme dáno? Tak se vám pýtať, že by něče porozprávali o svojich nástrojů a hlavně na zaujíma dôvod, prečo si jich vybrali. A to jim oslovilo. The question is for you, so if you can say a few words about your instrument, why you choose it? Sure. This is a Gilchrist mandolin from Stephen Gilchrist in Australia. Made in 1993, and I was just lucky to get it when I could afford it in 1993. And it happens to be the better instrument that I've grown to love more and more. Takže to je Gilchrist, australský výrobce v 93, že tenkrát měl štěstí, že si to mohl dovolit mandolinu, protože asi jinak jsou dost drahé. Takže to je prostě pro mě ale nejlepší nástroj, prostě pořád jakoby, o to baví na to hrát. Bájo? V podstatě ty Gilchristy jsou hrát ten nejslavnější výrobce v současnosti. Ty má nový inspirace 20 tisíc. To je tak prezávět. 20 tisíc euro? Já mám Atko Grishota nebo Grishota, jsem to taky vlastně věc. Vlastně ona byla původně pro mého kamaráta, který vlastně nemal peniaze, mohl jsem si ho vyzkoušet a páčil jsem, tak jsem si kupil. A v podstatě mám Grishoty dá jedný záruček na to, jen nebo rozbe asi a je tak, takže ale mám to iba 2 týdne, je to čerstvo, 2 mesiace vlastně, takže je to docela čerstvo. Jo, Gibson F5 L, tak z 93. roku, 2003, to se bylo 10 let. Tak jako, byl bys to chtěl každý, ale zaznělo, tak peníze to stojí nějaký a já jsem zase na to štěstí, jsem dostal dobrou cenu v Americe na Gibson. Dostal jsem možnost
musel vybrat továrně přímo. Kterou jsem měl určitý peníze, kým jsem byl schopný do toho investovat. Je to taková cesta, kterou bych to věděl, ale už se není ústavu. He says that everybody wants to do this, of course. No, we gotta get it for him. You want to change people. Chcete nějak, máte nějakou skladbu, kterou jste chtěli slyšet? Konkrétně třeba? Asi Roha. Roha? They want us to hear Roha. Why? Why?